tropické teploty nepřáli sportovcům při 32. ročníku Mezinárodního cyklistického závodu juniorů regionem Orlicka. Závodníky během 3 dnů čekaly 4 etapy, které vyzkoušely jejich síly. Mezinárodní cyklistický závod přivítal nejen Čechy, ale i zástupce jiných evropských zemí. Letos se v Lanškromě sešlo 160 závodníků ze 6 zemí. Nováčci tady jsou Dánové. Loni už tady byli Belgičané, potom tady jsou Němci, Slovensko, Polsko a Česká republika. Juniory a kadety čekalo celkem 272 kilometrů. Museli jsme změnit časovku jednotlivců, ale to z technických důvodů. Jinak je trasa závodu stejná jako loni, nebo podobná jako loni. 77-kilometrový okruh první etapy na trase Lanškroun Rudoltice ostrov Lanškroun museli závodníci objet 7x. Jejím vítězem se stal Čech Pavel Bittner. Si myslím, že můj tým odvedl na skutečnou práci, vůbec jsem to nečekal, ale vůbec do téhle kategorie ještě nepatřím, patřím až příští rok, takže obrovské překvapení, jsem neskutečně překvapen. Jako druhý skončil německý závodník Robin Gerdhefner a na 3. místě se umístil zástupce ze Slovenska David Sikora. Poslední kopec, co byl, tak jsem tam byl vpredu na 3. místě, tak už jsem věděl, že to bude možno dobré, ale přišel zjazd, tam jsem se prepadl zase. Ale potom som povedal kolegovi, že nech ma dotiahne dopredu a nejako to vyšlo proste. Po zdolání všech 4 etap se celkovým vítězem stal Němec Jakob Gessner. Stříbrnou medaili si odnesl Leon Brešer a 3. místo obsadil slovenský závodník Adam Foltán.